Nejkrásnější turnaj roku je konečně tady. Jedinečná atmosféra pod otevřeným nebem a vyprodané ochozy pražské Štvanice znovu poženou kupředu bojovníky Oktagonu, kterým bude vévodit Carlos Terminátor Vémola. There's so many guys that want to get the title. I'm ready, the title is mine. Ten hodlá ukořistit pás šampiona polotěžké váhy. And he gets the tap! He gets the tap! Terminator is back! Do cesty se mu však postaví Srb Aleksandar Ilić. Vémola is the fake guy. I'm gonna defend every takedown what he's gonna try. I'm gonna punish him bad. He's going to sleep. High kick! Knockout! 11 ze 13 vítězství získal před limitem a 7 soupeřů poslal k zemi už v prvním kole. I have the balls to show up every time. I'm not here for show, I'm here for the violence. Dojde i na pitvu borců z top 10 lehké váhy. Matouš Kohout byl ještě před vstupem do MMA českým i evropským šampionem v postojových disciplínách. A to náprava! Chci ukázat dominantní výkon a dostat výkon večera. Nyní si to pod otevřeným nebem rozdá s bývalým šampionem lehké váhy Oktagonu Mateuszem Legierským. Ja nie będę unikał jego mocnych stron. Chciałbym go też w stójce pokonać. To a mnohem víc už 23.7. v samotném srdci Prahy na ostrově Štvanice a živě na oktagon.tv. Uplynulý rok Terminátora Vémoly se určitě nedá popsat jako procházka růžovou zahradou. Ztráta titulu šampiona, těžká zranění s hrozbou ukončení kariéry a hlavně více než rok bez jediného zápasu. Určitě to pro mě byl tlak vrátit se zrovna v něčem, co mi není vlastní, ale jsem si vždycky přál splnit aspoň to jednou, zaboxovat v postoji, abych ukázal všem těm zlohlasům, že to stejně dokážu. Carlos má rád výzvy, jakmile někdo hecne k tomu, že něco neumí, tak on udělá maximum pro to, aby dokázal, že to umí, že se v tom umí zlepšit. Je to znovu velký moment pro bojové sporty v Československu, pro box jako takový. Sebrali mi veškeré moje zbraně, to je, že rytíř s mečem na mu ten meč seberete, já jsem to neměl, ty hody. Je tady moment, na který jsme společně 4 roky čekali. Já nejsem boxer, já jsem prostě kluk, který je tvrdohlavej a jde tam vyhrát. Za každou cenu já budu tlačit a jdu tam vyhrát. Tak má to průběh, který asi všichni čekali, s tím, že byla otázka, jestli se Marko dokáže trefit. On přece měl tu možnost, rozhodčí to vždycky přerušil, jít doprava, jít doleva, on nic nedělal, on udělal jenom tohle, on se zakryl. Teď to vypadá, že začíná být Marko opravdu unavený. Ten jeho úder teď už nemá tu sílu, co měl na úvodu. Byl to šeredný box, ale byla to výhra. Já bych radši měl škaredou výhru, než krásnou prohru. To ať se na mě nikdo nezlobí, mohl jsem boxovat krásně a mohl jsem prohrát. Tohle vítězství je pro mýho dědu, který byl boxer, nikdy mě zápasit neviděl. Přiznám se, že jsem nebyl úplně nadšený z toho, že se dohodnul zápas 14 dní po boxerském zápasu, protože ta příprava je naprosto rozdílná. Bum, 1,90 m, levák, black belt v jiu-jitsu, říkám, no do prdele. The first time Octagon has ever stepped outside of Slovakia and the Czech Republic. First show Frankfurt has ever seen. What a night! This is crazy! Carlos nastupuje po nejdelší pauze skoro ve své kariéře. Před 14 dny přejel Marpa v boxu a teď se pokusil to samé s Pastaňákem. Asi to byla jedna z těch chyb, kterou jsem udělal, že si teďka možná v tom postoji dost věřím a moc jsem nespěchal. Vémola almost paid the price there with a knee to the face. This is grappling style. Oh, big takedown against Pasternak. Překvapil mě tím, že se smířil s tím, že bude se mnou pracovat ze spod. To je to nejhorší, co můžete udělat. Oh my goodness, Vémola trying to submit the Brazilian Jiu-Jitsu black belt. Now this could be it. Přesně tohle byl Jakuzův plán. Jak to udělat, jak přecházet. A tam už to byla otázka času, kdy to dotáhnu. And he gets the tap! He gets the tap! To byl nebezpečný super, nikdo ho nedokázal ukončit. Jenom Roger Gracie a Carlos Vémola. Carlos Terminátor Vémola!
Já za sebou mám opravdu desítky let trénování jiu-jitsu a jako jsem mě potom dal purple belt, já jsem neměl žádný pás. Neuvěřitelná radost, děkuji trenére. Ty vole, no, ale stálo to za to. Udělalo mi to strašnou radost. Za někdy těžký soupeře brát na první dobrou se vyplácí. Hned jsem mu dal fialový, protože jakoby zasloužil. Já jeho vidím na tom úrovni prostě těch fialových pásů. Dřív používal hodně prostě toj síly, ale teď už víc používá prostě techniku a váhu toho těla na kontrolu soupeře. Teďka udělat 3 zápasy během 3 měsíců, to některý fakt neudělá ani za rok, tak si myslím, že to je taková velká motivace, že když to budete dělat správně, vždycky to jde se vrátit. I'm gonna be fighting in July in Czech Republic on Štvanice. There's so many guys that wanna get the title. Come on, title is mine. A lidi teďka budou říkat, že já si ho nezasloužím. Kingston má titulový zápas a kolik zápasů udělal v oktagonu přede mnou? Když on šel 77 v KSW a prohrál, ty vole. Prostě odhadli jsem neprohrál, mám 5, 6, 7 vítězství za sebou. Xavier si ten zápas zaslouží víc než já. On ho nechce, tak co mám dělat? I saw, man, that you would like to fight anybody, doesn't matter who. I would like to challenge you. I have the 7 knockouts in the first round. Vemola, you will be my next. Šance se chopil Aleksandar Ilić, 33letý profesionální MMA bojovník, který se narodil v srbském Bělehradu, avšak ve své rodné zemi a nejen tam je považován za velkou hvězdu. I was born in ex-Yugoslavia. We have wars, we have bad and poor childhood. Living in Serbia was very tough. The only way to get out was to go to the one side, which is bad, some criminal stuff, and the other stuff was sport. And I always knew that I'll be a professional athlete. So this is the basketball court where we played basketball all time. It was like 50 people. Everybody knows I was the best guy in it. Now when I look this court, I feel a little bit sad because I don't see too many kids, you know. To znam već skoro 20 godina. Ilke dolazi iz košarke i on je još odavno pokazio veliki profesionalizam. I started training MMA after 13 years playing basketball. Većini ljudi iz kraja je bilo žao kad je batalio košarku i prešao na MMA. Otišao na trening, zaljubio se, a samim tim i svima nama preneo tu ljubav prema tom sportu. First amateur fight was very important because after only 5 months of training I won. I was chosen by the organizer as the best fighter in this whole tournament. And this is the initial capital that tell me, hey, this is sport for me and I'll go all the way for it. Start kariéry měl Ilić naprosto impozantní. Rostl doslova s každým vítězstvím, aby se pak při skóre 11-2 upsal polské KSV. I think that I did maybe one of the best MMA debut is to fight with some big star, big name and to knock him out viciously like I did. High kick! Knockout! Niebywała sprawa! Ale przycelował Ilić! Po úspěšné premiéře přišla prohra. A hned na to pravděpodobně nejtěžší soupeř, který se kdy postavil Ilićovi do cesty. Bývalý šampion KSV Michal Materla. Krucyfiks i będzie rozbijany łokciami, pięściami. I almost knocked him out. He survived and I think this mistake now if we fight with him, this will be easy win for me. Následoval Jokerův dosud poslední zápas, ve kterém dominantně zvítězil a připsal si své již 7. KO v prvním kole. I trafił teraz Aleksandar Ilić i to będzie koniec pojedynku! I showed that nobody can put me in the cage. I knocked him out brutally in the first round. I get the invitation from the PFL organization for the 93 kilogram. I didn't get the call on the end, so I'm ready to go with Carlos Vemola. Konečně máme potvrzenýho soupeře, to znamená, ta příprava má už daný směr. Není jednoduchý sehnat pro Carlose soupeře, protože zápasně vezme buď blázen, anebo fakt špičkový bojovník. Aleksandr Ilić ukázal obojí. Tady narazí. Já si myslím, že je to frajer, který si chopil šance
Když vidíte, že je volný titulový zápas, tak každý opravdu warrior potom skočí. Jeden Joker mě málem ukončil kariéru, takže já to mám furt v hlavě, že tohle se mě nemůže stát znovu. Carlos je blázen. Za mě jede kolikrát až za hranu. A to je to, co odděluje normálního sportovce od toho vrcholového. Získal trošku sebevědomí v tom, že umí zaboxovat, umí trefit a nejjednodušší způsob, jak si připravit strh, je někoho trefit do hlavy. Nebude to jednoduchý oříšek, ale myslím si, že v titulovém zápase nikdo není jednoduchý oříšek. Hodně mě kluci pomáhají, samozřejmě Dan Škvor je na to výborný, chodí na mě z levýho gardu. V momentě, kdy to svážu a budu z toho hlídat, abych nedostal nějaký koleno na žebra, což on dělá dobře, tak si myslím, že mám vyhráno. Těch 7 knockoutů v prvním kole nemá pro nic za nic, je strašně rychlej, zleva strašně tam seká ty high kicky, je to něco, na co se musím připravit a nesmím to podcenit. Tohle je můj payback, tohle je to, kdy to Carlito všem Jokerům vrátí a splní svůj ženě to, co jí slíbil, že na svatbě bude šampion. Já teď půjdu 9-3, potom ve Frankfurtu možná catchweight a na konci roku si jdu pro svůj pás. Má tím Jaglaho nebo Kinsla, mě je úplně jedno, kdo z nich vyhraje, ale mají můj pás. Já to furt beru jako prozatímní pás, oni ho mají do té doby, než já budu ready, to je celý. Konečná vize Vémolandu je prostě bydlet v pěkným baráku a mít tam takovou malou minizoo. Mít tam ty lvy, mít tam ty pštrosy a velbloudy a žirafu a toho slona samozřejmě. A než bude slon, tak samozřejmě, protože jsem zodpovědný chovatel, tak musí být větší barák. To je nová paní domů, to je moje odměna za vítězství za Německo, viď? No jo, už ti dám, to je naše první krmení. V Čechách nemůžete mít jednoho lva, je to párový zvíře, musíte mít minimálně 2. A vzhledem k tomu, že zakázali od tohohle roku množit v Čechách, tak jsem si pořídil holku. Bude seznamovačka, ona se tě bojí, ale ona se tě bojí, kočena. Neboj se ho, to je náš beastie boy, no klid. Já jsem na to strašně hrdý, protože není v Čechách moc lidí, kteří dokážou zvládnout lva tak, že s ním každý den můžou sedět v kleci a že ho můžou krmit z ruky a že po něm ta 150-kilová lvice skáče. Já budu mezi těma 2 lvicema a budu tam třeba spát a budu tam s nima sedět a budu je krmit z ruky. A třeba mě to jednou sežere, no tak to tak třeba má být, no. Tak já furt říkám, statisticky v Československu víc manželek zabilo svoje manžely, než lvy zavraždili svého pána. Takže statisticky mám mnohem větší šanci, že mě sekne lela, než moje lvice. Tohle je mazel. Dejme tomu, že tohle je dáreček za autorenou, to zase takový vítězství nebylo, tak jenom mýval. Klid. Vypadá, že byste jeden nežral, ty vole. Někdo rád chodí do kasína, někdo má rád rychlý auta. A já mám rád zvířata. A tak co? Proč mě to furt lidi předhazují, že si pořizuju lva kvůli imidži? To vůbec není kvůli imidži. Když počítám všechny ty výběhy, co jsem jim vybudoval a tak dále, tak si můžu pořídit jedno Ferrari, můžu machrovat na Václaváku, ale to není něco, co mě naplňuje. To naplňuje možná někoho jiného, mě ne. Na zápas s Carlosem Vémolou se připravuje v MMA Fight Company pod hlavním trenérem Savem Lazićem. Njegova najjača strana je fighter IQ, to jest prostorna inteligencija u borbi. So my preparation for this fight is usually the same. Because everybody wants to take me to the ground, I don't feel danger on the stand-up. We love fighting wrestlers, we like fighting jiu-jitsu black belts, we usually KO them all. I just want to go to the Prague, finish him quickly in the first round and go home. Tajna njegovog uspjeha je upornost, tvrdoglavost i veliko srce. Carlos Vémola, as far as his skill sets, I don't think he's on the same level as Joker. Mislim da njemu Vémola odgovara stilski i mislim da je to naša borba, da ćemo mi to pobijediti poprilično lagano. Alex is different beast and he's the strongest opponent that Carlos Vémola can get for this title fight. Uvidíme znovu zrození Terminátora Vémoly, nebo ikona padne a bude oloupena srbským Jokerem. Největší sportovní akce léta. Všechny zraky upřeny na Prahu, Štvanický ostrov a 2 muže bojující o to nejcennější.
titul šampiona. I think this fight is gonna be the hardest for Carlos Vemola. Říká, že má 7 KO, že dá 8. Opravdová joke. It's very predictable. I can see this. I'm gonna defend every takedown what he's gonna try. High kick! Přesně si budeme plánovat s Jakuzou, co nejrychleji ho hodit, držet ho na zemi, nenechat ho vstát a přecházet z pozice do pozice, stahovat to pod sebe. Vemola is the fake guy, fake champion, and I'll be the new king in Prague. The time for talking is over. The time is now. Že to bude rychlý zápas nahoru dolů, ve kterém si každý z nás musí prosadit ten svůj styl boje. Matouš Kohout se narodil v Praze, kde také stále žije. Známý je především díky úspěšné kariéře thaiboxera. Takhle k bojovým sportům jsem se dostal skrz vlastně bráchu staršího, který mě neustále šikanoval. A já jsem se prostě chtěl nějak umět ubránit tomu. Máma má furt nervy, když přijde k ní domů a začal se rvát na gauči. Já to strašně obdivuju, jako celkově tu oddanost tomu disciplínu. Já jsem ani jako v první chvíli neměl jako v plánu, že budu zápasit. Já jsem prostě chtěl se tak nějak trénovat a vidět nějakou tu sebeobranu a pak se to prostě tak nějak nasčítalo, no, všechno. Strašně rád vzpomínám na celou tu svoji kariéru toho thaiboxu. Já jsem procestoval díky tomu jako skoro půlku světa. V průběhu své veleúspěšné cesty napříč postojovými disciplínami zápasil s těmi úplně největšími jmény, jako jsou Moravčík, Tolja, Kozmo Alexandre nebo Regian Erso. Jako největší úspěch beru vyhranou pyramidu v Turecku. Během jednoho večera jsem měl 3 zápasy a ještě jsem tam byl po zápase, který jsem měl týden předtím. Toho si prostě vážím, protože jsem do toho posledního zápasu kulhal a už já jsem ani nevěděl, co budu dělat. To jsem normálně měl slzy v očích, že se to fakt podařilo. Samozřejmě nebyl jsem úplný profík, protože jsem dělal jsem noční práci. Jednoho dne, kdy jsem ani neměl být v práci, to je prostě asi nějaký osud. Jsem měl dopravní nehodu, která vlastně mi otočila ten život úplně vzhůru nohama najednou. Dostal jsem mikrospánek a vlastně v něm jsem si jel ze svého pruhu do druhého a čelně jsem narazil do druhého auta. A on bohužel nepřežil, takže už mu nebylo jako pomoci. Dostal jsem podmínku, zákaz řízení. No, s tou situací se člověk prostě může srovnat jedině časem. Já jsem chodil i k psychiatrovi, bavil jsem se o tom s ním a různě, ale prostě pomohl tomu až vlastně ten čas. A fakt to trvalo dlouho, než jako jsem se vrátil do normálního života, že nad tím člověk tak nepřemýšlí, jako když prostě to bylo čerství. Popravdě ten první rok pro nás, pro oba, hodně náročný, jak tak pro vztah, protože jsme měli fakt chviličku po svatbě, takže takový to krásný období a najednou se stalo, co se stalo. Poznamenalo ho to určitě hodně, změnil se. Největší jako štěstí pro mě tak je samozřejmě ten sport a to, že dělám vlastně, co mě baví, ale po narození dcery tak se mi prostě ten svět otočil a největší štěstí je, když vidím, že ona je šťastná. To je husa. A tady je žába, hele. I pro mě ta dcera jenom jednou bude prostě malá, já si to chci užít s ní. A proto vlastně ani nezdržuju třeba po tréninku v tělocvičení, že prostě skončí trénink, dobrý, zabalím se a jdu domů, abych mohl být aspoň ještě nějakou tu chvíli doma. Matouš je hodně rodinný typ. Já jsem ráda, že i na to, že má takhle těžkou tu práci, že hodně trénuje, je často pryč, tak i když tady je s náma doma, tak se věnuje nám na 100% a hlavně Emičce se věnuje. Chci, aby měla nějaký odkaz a viděla, že se všechno dá se dokázat.
První šampion lehké váhy oktagonu Mateusz Legiersky se narodil v polských horách, ve vesničce Koniakov, kde také vyrůstal. Wiem, że może to dziwnie zabrzmi, ale sprawia mi to mega przyjemność, jak kogoś znokautuję. Legierski poslal Ronnyho k zemi tvrdým pravým hákem. Wtedy mój stan umysłu był taki, że byłem zdrowy, miałem dobrą formę i wiedziałem, że zdobędę pas. Wygrałem pierwszą walkę przez knockout, drugą też chciałem, udało się. Trzecią miałem życiową formę też przez knockout. Teraz nadszedł mój czas i chcę zawalczyć o pas oktagonu. Pokonam każdego, chcę walki o pas. 5 zápasů, 5 vítězství a 5 ukončení před limitem. V oktagonu zatím neporažen. No i czwartą walkę też chciałem zdobyć przez knockout. Tvrdý round kick, Legierski přitlačil na pilu a trefil Štrbáka, který šel k zemi. Chciałem się bić i myślę, że w tej walce biliśmy się bardzo mocno. Dla mnie zdobycie pasa oktagonu to było takie ukoronowanie tej drogi, którą idę przez całe życie. First Octagon champion Mateusz Dynamite! Mieszkam całe życie w górach, jestem z Koniakowa, no i jestem góralem. Czy dzieciństwo było super, no w górach, no jak to na wsi, no myślę, że wieś jest lepsza do mieszkania niż miasto. No i kocham tą wieś, będę tu prawdopodobnie mieszkał do końca życia, jeśli nic się nie wydarzy. No ogólnie poza treningami inwestuję w domy, buduję domy na sprzedaż. Takie inwestycje, takie hobby można powiedzieć w sumie. Zaczął jak gdyby to 2 lata temu. No namówił mnie jako ojca też, żeby zrobić z nim wspólną inwestycję. No i tutaj budujemy razem, staramy się, wiadomo, tutaj przyjeżdżamy, też pracujemy. No jest uwzięty mocno, jak coś się zaweźmie, to postawi na swoim. Po 8 letech v thajském boxu cítil, že potřebuje změnu. Zvolil si královskou disciplínu MMA. Největší tou motivací na ten přechod do toho MMA bylo to, že já jsem neměl už zápasy. I kdyby jen přišla nabídka, to byl tuším duben, jestli nechci v červnu mít zápas v MMA. Pak jsem přišel do zápasu a dostal jsem první úder tou zápasovkou a myslel jsem si, že jsem dostal cihlou. Každý ten přechod je náročný. Matouš navíc ještě byl jako docela na vrcholu, že jo, v tom thai boxu. Největší překvapení v tom bylo, že ta vzdálenost těch úderů, to je prostě opět diametrálně jiná. Což pak se ukázalo i v tom prvním zápase, i v tom druhém. Měl jsem prostě takovýhle kryt, zabalený jsem byl. I skrz toho jsem tam nějak prostě protlouklo a byl jsem prostě vypnutý, no. Postupně však nabíral zkušenosti. Prošel si oktagonem Underground, který dokonce celý ovládl, a přišlo i angažmá v reality show Oktagon Výzva, odkud však musel jako největší favorit kvůli zranění odstoupit. Mě to prostě nesrazilo, ať už ty porážky nebo ta dopravní nehoda. Vlastně se to všechno jako projevilo v té cestě nějak. Vždycky jsem se snažil jako brát tu těžší a trnitější cestu. Tenhle kluk miloval thajský box, ale potřeboval nějakou změnu a tak přešel do MMA. Tak s Matoušem dělám v podstatě od začátku, co začal s MMA. Teď si výborně vyčíhal a znovu klinč, koleno, loket. Chce strašně moc se posouvat a zlepšovat. To jakoby hrálo strašně velkou roli v tom, že on se z toho thai boxu prostě překopal na komplexního MMA zápasníka. Kombinace. Na kohoutový ten zápas zatím sedí. Celkově i ty klinče a tyhle ty lokty, kolena, tak to mám prostě nějak v sobě, protože my jsme to nějak extra netrénovali nikdy. Teď je Ferro ve velkých problémech. Tvrdé údery na spodek, na hlavu, další koleno. Matouš vždycky tlačil. Podle mě jako nejhorší typ soupeře, který vás nenechá vydechnout. Hodně dlouhý klinč, ve kterém Ferro jen přežívá, už tam stojí hodně dlouho.
Tam ten jeho styl boje je takovej a ten jako úplně nezměníme ani v podstatě nechceme, protože to funguje. No. S Legierským se měl utkat už na turnaji Octagon Prime 5. Avšak polský soupeř se zranil a zápas kvůli problémům s ramenem odvolal. Jsem říkal, jako dítě jedno koho proti mě dají, má 2 ruce, 2 nohy. Takže jsem přijal Adase a šlo se na to. Matouš Mighty Rooster Kohout, který tady chtěl porazit Legierského a nakonec je to Arda Adaš. Tak tam prošli do kolena jeden lakeť. Ten Dědek se adaptoval na to MMA. Tlačí do středu a teď krásný poraz. Nádherné zachycení toho kopu. To je prostě nějaký naučený moment, že jsem se odstrčil, myslel jsem na ten loket, který teda byl jak z pekla. A tvrdá prava! Kohout vypnul Adaše, konec! A ani jsem nevybavuju v té boxerskou na těch 100 zápasů, že takovýhle highlightový jako loket dal. No. Mateuš tady není, ale já se na tebe počkám. Je mi to jedno, Štvanice, září, kdy chceš. Ty budeš můj další soupeř. Mateuš Legierský chtěl po zisku titulu okusit něco nového. Jako šampion Octagonu se vydal do polské KSV a v prvním zápase se mu podařilo zvítězit. Dynamit Mateusz Legierski. Przyszedł czas na kontuzję, zaczęły łapać mnie różne dolegliwości. A couple of fights had to be cancelled or postponed. Byłem zły, wiadomo. Rok nie byłem w stanie bronić tego pasa. Navzdory zdravotním problémům se ale rozhodl jít po hlavě do dalšího zápasu. Była to cenna lekcja. Nauczyłem się tego, że po prostu nie biorę już walki, jak nie jestem w pełni zdrowy. The reason of the first loss in career was just taking the fight too early. But this is now where he is going to start bringing it in. It's all over and it's a TKO. Legierski didn't have it. Teraz jestem zdrowy i przyszedł czas, żeby ten pas odzyskać. Do tej walki przygotowuję się troszkę w inny sposób. Po prostu sparuję z większą ilością zawodników. Jest zawodnikiem, który zawsze uderza w każdej wolnej chwili. Jego styl odnosi się do jego ksywki. Dynamiczny styl, mocne uderzenia. Mateusz Kohout jest thai-bokserem. Ja nie będę unikał jego mocnych stron. Chciałbym go też w stójce pokonać. Matouš Kohout se připravuje v polské Poznani právě po boku jediného přemožitele Legierského, Romana Szymanskiego. Po tym, jak się chwytam na treningach tutaj z Mateuszem, po tym, jak się chwyciłem w swojej walce z Mateuszem Legierskim, uważam, że Mateusz Legierski jest słabszy fizycznie. Legierski nie będzie faworytem w tej walce. Roman Szymanský mi vlastně vzal tu jeho neporazitelnost, což mě trošku mrzí, ale samozřejmě mu to přeju. Bavili jsme se o tom zápase, probírali jsme, jak vlastně se s ním zápasil. Ta jeho prohra vlastně ukázala přesně tu taktiku, kterou bych i já chtěl jako na něm zúročit. W ringu jest bardzo bezwzględny, dynamiczny, nie odpuszcza. Idzie otwarcie do swojego celu. Cítím na sobě, že každým příjezdem z kempu tak se vrátím silnější a zkušenější. Vím, že my budeme 100% připravení, takže to bude hodně těžký zápas, bude to tvrdý zápas. A my prostě půjdeme po tom, aby jsme mu vnutili ten náš styl boje. Chceme dominovat v každém momentě toho zápasu. Bývalý šampion Octagonu s bývalým mistrem Česka i Evropy v thajském boxu.
Matouš chce titul, všichni ho chceme, celý tým a tenhle zápas je 100% cesta k titulu. A znovu clinch, koleno, loket. Budu první Čech, kdo ho porazí. A to náprava! Koho vypnul a naše je konec! Pewno Mateusz znowu pójdzie po pas oktagonu, tak jak zrobił to już jeden raz, tak odbierze co jego. Přiblíží se k titulové šanci polský ranař Mateusz Legierski nebo český král undergroundu Matouš Kohout. No i myślę, że będzie mi dane kiedyś się zmierzyć albo z Buchingerem, albo z Kejtem, zobaczymy. Pikantní česko-polský střet dvou rivalů, kteří si na sebe brousí zuby už delší dobu. Já se na tebe počkám, je mi to jednou, Štvanice, září, ty budeš můj další soupeř.